teda neposlušný a mluví sprostě, teda. To kde to je? Kde to je ten kluk, ten zlobivej? Je na mě. Pojď k nám. Pojď. On se čete polepší. On je šikovný. Budeš poslouchat a nebudeš mluvit prostě. To nemůžeš. To se nedělá. Jinak budeš to pekla. Jinak budeš to pekla s náma. Tak, Lula občas neposlouchá a dělá si to po, dělá si něco po svém. Dělá, já si budu se toho mrknout, trošičku vyprášit koži. Neposlouchá. Ne. A budeš poslouchat? Jo. Beru se mnou. Podívej se, čem máme to jistě. Ještě to nečerpe. No, on by si tě vzal sebou. Budeš poslouchat?